Letošní zápisy do mateřských škol probíhaly bez přítomnosti dětí v termínu od 4. do 15. května. Pomalu tak finišuje doba, kdy bude vydáno rozhodnutí, které děti nastoupí v novém roce do 9 školek, které jsou sdruženy pod hlavičkou mateřské školy Kopřivnice. Celkem se nám přihlásilo 213 dětí, máme 213 přihlášek, z toho bylo 17 přihlášek pro děti ve věku 5-6 let, 99 přihlášek pro ve věku dětí 3 až 4 roky a dětí mladších 3 let bylo 76. Pokud děti nebudou přijaty, tak mohou potom kontaktovat vlastně naši mateřskou školu nebo organizaci v měsíci srpnu, eventuálně v září, protože někdy děti se špatně adaptují, rodiče ukončí vlastně jejich pobyt v mateřské škole nebo se případně ještě někdo během prázdnin odhlásí. Výsledky zápisu s registračními čísly jsou zveřejněny od 12. června jak na webových stránkách, tak budovách jednotlivých školek. Výsledky z mateřské školy Polárka vedení školy 17. listopadu zveřejnilo už 20. května. Do této mateřinky bylo přijato 16 dětí z 35 přihlášek. Co se týče zápisu do prvních tříd, přihlásili rodiče do 8 základních škol v Kopřivnici i místních částech celkem 312 dětí. Prozatím mají školy avizováno 46 odkladů, ale dalších 23 je v jedné. Z důvodu naplněné kapacity odmítli ve škole svaté Zdislavy 23 žadatelů a ve škole v Mníší odmítli přijmout jedno dítě z jiných důvodů. Nejvíce přihlášek do první třídy obdržela základní škola 17. listopadu a to 58, o 4 méně škola svaté Zdislavy a 51 přihlášek zaznamenala základní škola Emila Zátopka.